Tak dobrý večer. Tak utkání se mi hodnotí velmi pozitivně. Vyhrát 5-1 za Hradcem Králové, to je fantastické. Vyšel nám vstup do utkání, co jsme si přáli, dali jsme rychlé branky, tuším, že to byla nějaká do 10. minuty, potom jsme přidali druhou, 21. minutě třetí branka a pak jsme chvilku nechali Hradec, aby Hradec hrál a čekali jsme na breaky. Velice důležité bylo, že v poločase jsme si vlastně řekli, že to nesmíme podcenit, být stále aktivní a strašně nám vlastně jsme se úplně sklidnili. Strašně nám pomohla čtvrtá branka, dá se říct, že bylo po zápase. No a pak ke konci jsme si to už utkání užívali, což je logické. Tak děkuji za hodnocení, vaše dotazy. Máte, jestli můžu, my jsme se tady bavili před chvílí, že nepamatujeme takovýhle zápas tady v Boleslavi, nevím, jestli ty pamatuješ něco podobného, takhle jednoznačný zápas a třeba ve svých hráčské kariéry tady. Pamatuju, tak za mého času jsme tady, dá se říct, jako fest každého válcovali. Nevím, jestli to bylo takhle vysoko 5-1, ale tuším, že jsme porazili Slávii 4-1 tady na domácí půdě, Spartu 3-0. Jo, a byli tady Jihlavu 4-0, takže tady ty zápasy byly prostě, ale jak říkám, jsme strašně šťastní, jak tomu kluci přestoupili, jak jsme to zvládli. Ne euforii, prostě aby jsme byli pořád napjatý na špičkách, koncentrovaný, protože víte, jak to bývá, jedna standardka, jeden gól, druhý a pak zbytečně drama. A jsem rád, že prostě, jak jsem říkal, strašně, měli jsme vlastně dobrý vstupy do druhého poločasu, i ten druhý poločas jsme stoupili dobře, dali jsme rychlou branku a dá se říct, bylo po zápase. Vy jste vlastně Hradečák? Ano. Jste vedl teda proti svýmu Hradci, ano. Poprý jako hlavní kouč, bylo to něco speciálního, použil jste to jako motivaci třeba pro kluky v kabině? V žádném případě, já jsem se o tom vůbec nezmiňoval, teďka po utkání jsem samozřejmě řekl, ať si kluci vyberou, co chtějí za občerstvení do kabiny, ale nechtěl jsem to řešit před zápasem. Ano, je to pravda, já jsem se v Hradci narodil, začal jsem tam hrát fotbal, začal jsem tam i trénovat, takže pro mě to bylo jako specifické utkání, ale nějak jsem to jako nehrotil a jsem strašně šťastný, jak to dopadlo. Tak dnešní zápas nám vyšel dokonale, připravovali jsme se na to celý týden, nebo ještě díl vlastně, protože byla reprepauza. Věděli jsme, že je to pro nás hodně důležitý utkání a myslím si, že tak podle toho to i vypadalo. Vstoupili jsme do toho aktivně, dali jsme rychlý 3 góly a vstoupili jsme ještě aktivně do druhého poločasu a to asi rozhodlo o průběhu celého zápasu. Co udělá se sebevědomím to, že ve 20. minutě to je 3-0? Tak myslím si, že to bylo vidět potom na celém týmu, protože hráli jsme pohlednej fotbal, dostali jsme se do pohody a samozřejmě i pro soupeře je to strašně těžký. No. Takže potom jsme podle mě zápas jakoby ovládli, mohli jsme přidat ještě další branky. Zatím skromně si pomočil ten svůj gólový zápis, tak jak jsi to viděl ty své trefy? Klasik, ano. Třetí gól mi tam prostě nikdy nespadne, ale jsem za to moc rád. Hlavně, jako, že ty góly pomáhají týmu, to je jako pro mě nejdůležitější. Kluci mě tam skvěle našli a dneska to tam vyšlo a spadlo to tam. Pamatuješ si nějaký takový podobný pohodový zápas, my jsme to řešili s Márou Kulíčem a říkali jsme, že to bylo tak možná v době, kdy on tady hrával. Jo, no, dlouho to nebylo takhle, že bys možná vlastně naposledy s Libercem, kdy jsme tady dali taky podle mě rychlý 3 góly, potom jsme přidali čtvrtý a skončilo to 4-0, ale v lize to takhle většinou nebývá, většinou je to boj do poslední minuty a za to si toho vážíme, že jsme to dneska mohli s klidem dohrát.